V pondělí 11. prosince proběhlo v obřadní síni 21. zasedání zastupitelstva města Bučovice ve funkčním období 2014 až 2018. Úvodem přítomné přivítal starosta města Jiří Horák. Zhodnotil činnost rady. Následovaly interpelace zastupitelů. Zdeně Koudelka interpeloval ve věci poškozeného traktoru a stavu kolem něho na definici pozemní komunikace vedoucím odboru dopravy. Zastupitelka Eva Sedláčková interpelovala vůči ozvučení kulturních akcí. Luděk Hubal vznesl dotaz na parkování na ulici Revoluční u semaforu a pozemkovým úpravám v katastru místní části Černčín. Michala Crháka zajímal stav dotací na cyklistické a turistické stezky. Po interpelacích se projednávaly návrhy na schválení. Schválila se revitalizace osvětlení Bučovic, komunitní plán sociálních služeb, prodeje a nákupy pozemků. Největší debata vznikla kolem schválení smlouvy o spolupráci s fotbalovým klubem Bučovice. Dále byly schváleny souhlasy zřizovatelů a škol na účasti aktivit MAS, stanovení výše měsíčních odměn neuvolněným členům zastupitelstva. Rozpočtové opatření číslo 5 lomeno 2017, návrh na odpis pohledávek města, návrh rozpočtu na rok 2018 a návrh střednědobého výhledu rozpočtu na období 2019 až 2021. V diskuzi poděkoval zastupitel Zdeně Koudelka za práci v roce 2017 vedení města a zaměstnancům a všem zastupitelům. Michal Cerhák poděkoval klubu turistů Noha za organizaci akce, za posledním puchýřem a dalším organizacím, kteří se podíleli na této propagaci Bučovic. Zastupitel Petr Hanák vyzval o obeznámení občanů s kauzemi týkajících se Bučovic, právníka města Roberta Holfauera. Já bych se tedy vyjádřil k tomu prvnímu, což je e, přístupová cesta k tomu marketu. E, tam byla podána žaloba, v podstatě to řízení běží, proběhlo první stání, respektive první kolo na okresním soudu ve Vyškově. E, tam ta žaloba byla v prvním kole zamítnuta, ale to už jsme nějakým způsobem tady e, referovali. By je tam podáno odvolání, čekáme, až krajský soud v Brně nařídí odvolání, respektive projednání toho odvolání. Druhá záležitost, v podstatě žaloba římskokatolické církve na město Bučovice o určení vlastnického práva. Minulý týden, tuším, že to bylo v úterý, za účastí paní tajnice, ještě jednou děkuji za účast, za podporu morální. Bylo vyneseno rozhodnutí prvostupňového okresního soudu ve Vyškově. Byla žaloba byla v celém rozsahu zamítnuta žalovaným město Bučovice a státním pozemkovému úřadu, respektive úřadu pro zastupování statověcích majetkových bylo přiznány i náklady řízení. Zatím nemám informaci o tom, jestli se církev proti tomu rozhodnutí odvolá, respektive podal opravný prostředek. A poslední věc, to jsou užívání pozemků rodiny hrubých, které, na kterých je momentálně komunikace k koupališti a další inženýrské sítě tak tam je zpracováván znalecký posudek za účelem stanovení hodnoty těch pozemků a minulý týden, ne, myslím, že včera z okolností, přišlo předvolání na 1. března příštího roku další jednání v této věci. Tam zatím nebylo nijak rozhodnuto. Ostatní věci a že jich není málo většinou spol uh, souvisí se zprávou majetku města uh, ve směs nějaké vymáhání pohledávek, eventuálně uh, věci, které řeknu, jsou spíš marginální než, než nějakým způsobem zásadní. Jednání zastupitelstva ukončil přáním starosta Bučovic Jiří Horák. Na váš čas všem vám popřát, s těmi, kterými s se neuvidíme, i posluchačům um, příjemné prožití zbytku. Adventu, Pěkné Vánoce a Šťastný nový rok.